Kovbojové a kovbojky, poslední dobou si všímám, že se hodně na grilu dělají tacos. Jestli se ti moje videa líbí, taky nezapomeň podpořit lajkem, nějakým tím komentářem, samozřejmě odběrem, dej si tam zvoneček. Můžeš mě taky podpořit pomocí Patreonu a QR kódu, takže zvaž, co chceš, a samozřejmě díky. Jo, taky mám Instagram a Facebook, kdyby něco. Teď si užijte následující video. A protože tacos dělám už 2 roky a docela se o to zajímám, mám plno knížek, jezdil jsem se učit od některých kuchařů, kteří to dělají, byli jsme u Terky, která nás to vlastně do toho zasvětila jako první, tak jsem se rozhodl, že udělám takový speciál, vlastně seriál, bude to vycházet každou středu anebo na Instagramu ve zkrácené verzi, kde si ukážeme, jak se dostat k tomu, abyste měli úplně nejvíc autentický tacos, co to jde. Musíme začít úplně na začátku a základem dobrého tacos je tortilla. A tortilla je nejdůležitější samozřejmě na tom tacos, protože to je ten základ, to je prostě to, na čem to tacos je. To, co už je v tom, ta náplň, to je to příjemný. Pokud ta tortilla je špatná, tak samozřejmě to tacos je taky špatný. Takže my si dneska ukážeme základní rozdíly mezi tím, jaký máme tortilly, a vysvětlíme si, který se hodí na tacos, který se třeba na tacos nehodí. Začneme tím, že si vysvětlíme základní rozdíl mezi tím, jaký máme tortilly. Máme tady pšeničnou tortillu. Máme tady kukuřičnou tortillu z malého obchodu, kterou můžeš koupit, já nevím, v Tesku, v Albertu a tak dále, k tomu si něco řekneme. Pak tady máme kvalitní tortilly, které používáme my, třeba když jezdíme na nějaké akce. To jsou přímo od Javiera, vyrábí to vlastně Mexičani, je to Moctezuma a je to v Praze, jo. Najdete to v Tiskařské ulici, ale je to velký obchod, takže to si musíte objednat dopředu, nicméně já vám k tomu pak něco řeknu. Tak a pak ještě existuje Mercado, který je v Praze, můžete tam zajít buď jako do malobchodu nebo velkoobchodně, můžete používat jako restaurace a tam taky samozřejmě dělají kukuřiční tortilly. My jsme je používali dlouhou dobu, ale řekneme si, proč třeba už je teďka nepoužívám. Nicméně ten obchod je samozřejmě dobrý, protože tam seženete i další věci, jako jsou věci na salsy, sušený chili a tak dále. Ale tortilly já preferuji odinut. A potom si ukážeme, jak si vyrobit svoje a k tomu zase potřebujeme speciální mouku, kterou právě třeba koupíte tady v tom Mercadu. Je to kukuřičná mouka, jmenuje se Harimasa. A nemůžeš použít jinou kukuřičnou mouku, jo? Protože ti to z toho nepůjde udělat. Pšeničná tortilla se na tacos nepoužívá, nebo můžou samozřejmě ty menší se třeba používají občas, ale není to autentický úplně, jo? Na pšeničnou tortillu se nedává tacos. Ale všiml jsem si, že některé grilovací kanály nebo lidi třeba ve skupinách a tak používají ty malý pšeniční, protože třeba se jim nedaří sehnat kukuřičnou, jo. Tohleto je pšeničná tortilla, která je velká 25 cm a dělají se samozřejmě ještě větší, anebo menší, myslím, že do nějakých 15 nebo 12 cm se dělají. Každopádně, tu používáme na quesadillu, anebo ji používáme na burrito, anebo ji můžeš použít na nějaký wrapy a tak dále, jo, nebo na jednohubky a to. Ty se určitě setkáš v krámu s touhletou tortillou. Možná v jiném balení třeba, ale většinou je to stejná kvalita. Já ji teďka vybalím. Všechny tyhle tortilly jsou kukuřičný, to znamená, že jsou bezlepkový, jo. Tyhle ty tortilly si kupují lidi, když si chtějí dělat tacos doma, protože si je můžou koupit v jakýmkoliv obchodě. Ale problém je, že když se podíváte na první pohled, tak už jako barva vůbec moc jako nepřipomíná kukuřici, což je dost zvláštní, jo. Samozřejmě, když s ní udělám tohle, tak je jak papír, to je špatně, jo. I ta velikost není úplně jako dobrá na to tacos, samozřejmě dělá se i tacos tady na ty 15, ale street je spíš jako 12-14, jo. Tadyhle to je takový velký a jako vidíš prostě, když si představíš, jak se jí tacos, jo, to se jí takhle, tak je to takový divný, prostě je to jak papír a i když to nahřeješ, což si taky ukážeme ty techniky nahřívání, tak prostě tyhle ty tortilly vám nedoporučuju. Jo. Viděl jsem, že někteří lidi, třeba i Pipmaster to dělal, si to potom takhle pověsí vlastně na mřížku toho grilu a zahřívá je takhle. To je zase další věc, nemám tady na ukázku, to jsou takzvaný taco shells, oni se prodávají, jsou to smažený kukuřiční tortilly, které jsou takhle tvrdý. Hodně českých restaurací, které dělají mexické jídlo, tak vůbec mexické jídlo nedělají a prodávají právě ty křupavý tortilly. Tak tomu udělal největší reklamu řetězec Taco Bell. To je vlastně menu Taco Bell, který vlastně tohle propaguje. Já nevím, jestli to pochází z Mexika, jestli to vůbec někde jako v Mexiku dělají, nechci říkat, že ne. Nicméně není to tacos. Takže doporučuji tyhle torty vůbec nekupovat, protože jsou to zbytečně vyhozené peníze a autentický tacos z toho mít nikdy nebudete. Teď se podíváme naopak na torty, které jsou výborné, používají je v restauracích, používají je autentický Mexičani a tak dále. A pokud si nevyrábíte zrovna svoje, tak doporučuji tyhle. Samozřejmě vy si teď řeknete, no jo, ale Mede, tyhle si kupuješ ty ve velkoobchodě, tak jak si je mám koupit já? Hned ti to prozradím. Je to jednoduchý.
Tyhle torty si můžete koupit na mexicanfood.cz. Nemáme s nima spolupráci, ale chci, abyste si mohli koupit dobrý torty. A jsou teda v menším balení samozřejmě, ale můžete si je tam pořídit, myslím, že jsou za 100 korun, jo? Je tam asi 10 kusů v tom. Takže si uděláte nějaký pěkný dvě porce tacos. Ještě důležitý vždycky je přivonit k té tortie. Jo, tahle ta prostě nemá žádnou vůni, to je nějaký škrob akorát cítím, nebo jo, to prostě, já nevím, můžeme se podívat na složení, jestli tady vůbec je tam 84% kukuřičné mouky, pitná voda, konzervanty, E202, E282, látka zvýrazňující chuť a vůni, E269, takže prostě nesmysly, které tam nepotřebují být. Samozřejmě v tom maloobchodě to je jasný, proč to tam je, ale to nepořizujte. Za to tyhle ty, když rozkrojím, tak už voní jenom, co to vybalím. Tyhle jsou čerství, kupoval jsem je teďka minulý týden. Vidíte, že už tady vlastně máme vzor toho, jak se to peklo. Samozřejmě, že jsou udělaný strojově, ale kvalitně, jo. Já když si takhle jednu oddělím, tak vidíte tu barvu. Vidíte, že ta barva je krásně žlutá. Prostě je to ta mouka, která krásně voní, když si k tomu přivoníš. Někomu to smrdí, jo, torty, ale mě to voní hrozně. Mě to připomíná nějaký, nevím, prostě parafín nebo něco takového. Jo, ale mě to voní. No a tyhle ty mají i tu správnou velikost, to je ta streetová velikost, která se používá. A teďka, když prostě si to vezmeš, drží krásně, samozřejmě se musí nahřát, jo, taky bych jí zlomil, kdybych jí jako dal úplně to. Ale vidíte, že to je úplně, když vemu tohle, ten papír a tohle, tak to je prostě nebe a dudy. Tady opravdu je těsto, který cítíte prostě, když to jíte. Jo. Takže můžete na Mexican Food si koupit, anebo Mercado, tam jsou podobné ty torty, akorát jsou trošku suší. Tyhle ty víc cítíte to těsto. Ty z toho Mercada jsou výborný, ale jsou taky takový něco mezi tímhle a tímhle prostě, jo. Tomuhle se říká tortiero, jo. Je to speciální nádoba, která buď může být keramická, nebo takhle se tady prodává právě třeba v Mercadu plastová. My máme takhle obrovskou, protože ji máme do restaurace, kde používáme víc, nebo pečeme víc torty. Vystavíte si ji utěrkou a vlastně v tom ty torty necháváte odpočívat nahřátý. Dělá se to hlavně s těma domácíma. Tyhle ty, když prostě děláte na porci, tak je uděláte, vydáte. Ale když si děláte domácí, tak ty potřebujete, aby se zapařily, protože jinak by se trhaly. Takže necháte aspoň 15 minut v tomhle. Takže je to důležitá součást, není to drahý, měli byste to mít doma, pokud to s tacos myslíte vážně. Stačí vám samozřejmě menší, pokud jste doma, jo? Neděláte to pro 100 lidí. Pokud si torty chcete udělat doma, tak budete potřebovat lis. Hodně lidí to třeba zkouší bez toho lisu, válej to normálně válečkem. Hele, fakt to jako není dobrý, prostě zbytečně se nadřete, neříkám, že to nejde, ale je to kravina. Tacos není o tom, abyste se na tom sedřeli prostě, ale tenhle ten lis koupíte za 1000 korun, taky na Mercadu, a je to prostě věc, která se vám nerozbije, jo. Já mám asi 3 a ještě ani jeden se nerozbil, a to mám jeden levný, který jsme kupovali s Terkou, myslím někde přes nějaký AliExpress, ten je lehčí, ale taky funguje. A prostě nerozbije se to, jo. Maximálně se může stát něco tadyhle v tom, jo, že by se vám to třeba zlomilo, ale tak to si buď to domácí kutil opraví, anebo si prostě pak koupíte jiný. Ale už se to nezlomí jako za nějaký normální používání, jo. Důležitý, proč na tom mám tu potravinářskou folii, to je kvůli tomu, že jak to rozplácnete samozřejmě, tak by se vám to přilepilo na ty kraje, takže to vždycky musíte vystlat, takhle to dělají i v Mexiku, dokonce v Mexiku, to víme od jednoho našeho zákazníka a kamaráda, zdravíme ho tímto, tak takhle obalují talíře, aby je nemuseli mít na ulici, což je teda vtipný, ale prostě sundají igely, dají novej a dostanete porci tacos. Takže tohle je důležitá součást toho, když si chcete vyrábět svoje torty doma. Tak a my si teďka připravíme domácí torty. Těsto na torty není těžký, ale chce to vychytat tu hustotu a chce to trošku cviku. Takže ze začátku se vám to třeba dařit nemusí, ale nevzdávejte to, ta mouka není zase až tak extrémně drahá, takže zkoušet. Nám stačí trošku, protože my nebudeme dělat hodně. Trošku si ji osolím, protože jinak je to úplně bez chutě, jo, jenom po té kukuřici. Teďka někdo dává kapku oleje, můžeme to dát. Viděl jsem je recepty, kam se to nedává, a pak se při vyšší teplotě dělají a mi se pak jako nafukují. To chcem někdy zkusit, ale teďka máme prostě ověřený tenhle recept. Takže dáš tam prostě malinkou lžičku oleje a trochu vlažné vody. Teď dáš opravdu na začátku jenom malinko a můžeš si pak přilejovat, jo. Protože ty potřebuješ docílit hustoty, která hodně připomíná takovou tu modelinu Play-Doh, jo. Je to takový jakoby něco mezi prostě hustým a řídkým těstem. Takže lepší to tam nalejovat postupně. Podobně se dělají arepas, ale tam je opačný způsob, je tam jiná mouka a opačný způsob toho, jak se dělá to těsto, totiž nedá se nejdřív mouka, ale nejdřív se dá voda. A do té se pak sype, protože ta mouka je vlastně kaše taková.
Ta hustota je, jako když si představíte tu modelínu Playdu, prostě ta je taková měkká, že jo, když ji vemeš do ruky. Je to podobný, jo, je to lehoučký. Takže tohle by měla být, si myslím, hustota dobrá, samozřejmě ho zkoušíme pak v lisu, ale ještě tak si to nařídíme ještě. Tak, těsto takhle zpracovaný necháme třeba 15 minut odpočinout, ale nemusíš jako nějak dlouho, jo, prostě. Tak, asi takovéhle koule, jako má tvůj táta, to uděláš. Tak a teď si vyrobíme naše torty, uvidíme, jak nám to půjde. Takže lis, nemusím silou, jo, jenom tak jako prostě to zavřeš, přitlačíš, pustíš. A lehce ji sundáváš, jo. Tak, trošku se nám trhá, takže by mohlo být trošku řidčí to těsto. Takže je to proces, takže těsto jsme si jenom malinko rozředili, kde jsem přijal fakt dvě kapičky vody. Jde opravdu o to, je to tenká hranice mezi tím, kdy je to moc řídký a kdy je to moc hustý. Když se nám to trhá, je to hustý, tak jenom maličko vody, aby to bylo to, víc řídký. A když se nám to lepí, tak musíte přijat mouku. No. Ale to se dá vychytat, jako, to není nic. Tak a s tím jdu do tortiéra, jo. Teď si ukážeme, jak si připravit nebo předpřipravit ty torty na to, abyste mohli dávat to do nich náplň. Takže máme tady ty pěkný a i ty koupený, jo. Dám si je na grill. Mám takhle jednu jenom, to je sračka. A dvě tyhle. A nejdřív teda máme verzi, kdy používáme vodu, nejlepší nějaký rozprašovač, jo. Ale ten tady nemám, takže to musím udělat rukou. Ale rozprašovačem lepší. Na to se taky názory různí. Někteří Mexičani říkají, děláme to takhle, a jiný zase ten druhý způsob, co vám ukážu. Takže je to těžký. Já třeba mám radši tenhle způsob, protože ty tortily jsou takový vláčný, příjemný a baví mě to. Ještě chvilku. No, tenhle to prostě to je úplně zhovadilost. Podívej se, to už je nahřátý. A jako v tomhle si něco vydrží. Teď si do toho kousneš. Zase to je hnus, ty vole. Tohle vůbec nechápu, jak někdo mohl dát do prodeje, jako. Tak a tuhle tu tortilu, vidíte, že je krásně vláčná. Jo. To prostě úplně jiný kafe. Když si do ní kousnu, krásně měkká prostě, to je. A nezůstává na zubech, jako tamto. Takže druhý způsob je na oleji. A druhý způsob je na tuku, na oleji. A některý Mexičané nám říkají, že to je takhle. Mně třeba chutná víc ten první způsob, protože tohle je masnější, ale je to taky fajn. Takže takhle si ji vlastně vytřu v tom oleji. Dám si to na to. Zase jsem tam nechal ty kleště samozřejmě. A je to rychlejší, takže rovnou otočit. Relativně to možná pomůže tyhle ty hnusný, protože bude promaštěná aspoň. Jsou dva způsoby, jak si ohřát torty. Úplně bych je nevěšil v tom grilu, to jsme zkusili, já vám hnedka ukážu, jak to vypadá. Ta tortilla ohřátá v grilu ztratila úplně barvu a je taková tvrdá, jo. Samozřejmě jde to, jako můžeš si to v tom ohřát, ale zase. Ale není to příjemný prostě. Vysušená. No, tohle to je zase vláčný, krásný. Tohle to, ty vole, to je... Jako jo, ten volej pomůže hodně, jako jo. Že se jí ta koupená dá, že má jakou chuť najednou. Kovbové a kovbojky, v dnešním díle speciálu o tortillách jsme si ukázali, jak si udělat domácí tortiu nebo kde koupit dobrou tortiu. Tohle je ta naše domácí, já jsem ji teda trošku natrh, jak to tady držím. A vidíte, že to je prostě úplně o něčem jiný. Krásně vláčná. Ale samozřejmě, když jedete nějaký festival nebo prostě děláte toho víc, se s tím nechcete matlat. Takže můžete koupit ty torty, které jsem vám doporučil. Určitě tím neprohloupíte. Tohle je trošku vážnější video, protože jste říkali, tak mě jde taky udělat něco, co umíš, když si tu pizzu zmrvil. Tak já vám ukazuju, co mě baví, co si myslím, že jako umím, že tomu trošku rozumím. Neříkám, že jsem největší profík na světě, ale už jsem nějaký torty udělal a určitě se tady dozvíte, jaký si udělat náplně, jaký si udělat salsy a tak dále. Bude to vycházet každou středu na Instagramu ve zkrácené verzi. Mějte se krásně, jestli se vám tohle video líbí, dejte like, napište komentář, jestli máte rádi tacos. Ještě v rychlosti v tomhle díle bych vám chtěl říct, že samozřejmě starý fotr teďka dělal video, kde obešel pár takérií v Praze. Myslím, že zrovna to Little Mexico, nebo jak se to jmenuje, bylo asi nejzajímavější, tam všichni zajděte. Trošku smutný je, že ani v jedný tý, ve který byl, nedělají domácí torty. To mi přijde jako docela smutný, my jako v bistru vždycky dělali.
jenom na akcích, když jsme byli, tak jsme je nedělali, protože bylo opravdu třeba 1000 torty a to bychom asi neudělali. To mě trošku zklamalo, ale jinak v Praze můžete vyzkoušet Patronu, můžete vyzkoušet Las Adelitas a tak dále. Je tam plno také lidí, kteří dělají dobrý tacos a už si tam zajděte. V jiných částech České republiky už je to trošku horší, ale taky najdete. Pro mě třeba nejoblíbenější v Břeclavě je Freddy's, který mám hrozně rád, anebo Mutant, který jezdí s Károu a dělá nejlepší bíry v České republice. Takže určitě můžete vyzkoušet tohle, to jsou jakoby moje tipy. A uvidíme se u dalšího dílu, kde si uděláme salsy, protože ty jsou nedílnou součástí a takovou tou top věcí, která na tom je. Protože ta náplň a tak, to tam vlastně můžete dát cokoliv, i když samozřejmě má to taky svoje pravidla, ale pravidla. Má to taky svoje jako recepty, tacos a tak dále. Můžete si tam ale opravdu dát, co chcete. Jestli grillujete maso a chcete to jíst v tacos, tak můžete. Ukážeme si nejdřív 3 salsy, které budou typicky mexický, a pak si uděláme 3, které třeba jsem si vymyslel já nebo zkombinoval a tak dále. Vychází z nějakých knížek a tak dále a prostě ty recepty jsem si zlepšil. Takže to uvidíte příště. Mějte se pěkně, mě to tady strašně bude, to je slzák do očí, já to seru už.